Hrajete si rádi s autíčky na ovládání a uměli byste si vlastní autíčko vyrobit? Členové kroužku automodelářů při Domu dětí a mládeže v Českých Budějovicích to zvládnou. A navíc pak se svými modely slaví úspěchy na soutěžích. Českobudějovický kroužek navazuje na dlouhou tradici, kterou v Česku automodelářství má. Historicky máme mnoho mistrů světa, mnoho prostě závodníků na vysoké úrovni. Mezi ně už patří i Michal, několikanásobný mistr Česka. Mistrovství republiky jsem vyhrál díky tomu, že jsem pečlivě natrénoval dráhu. Trénoval jsem ji už jenom pohledem, to, že jsem ji měl na fotce na skřínce. Zatímco motor dětem koupí rodiče, podvozek a papírovou karosérii si vyrábějí sami. Musí se stříhat a lepit a hlavně musí být na to trpělivost. A tu českobudějovičtí modeláři mají, protože jejich autíčka jsou ozdobou každé dráhy.